10 finalistů, skvělé pěvecké výkony, hvězdná porota a zkrátka skvělá atmosféra. UFO zažilo o víkendu finále pěvecké soutěže Česko zpívá. Vítězství si ve 12. ročníku vyspívala 19-letá Zuzana Banková, která zvládla skvěle nejen píseň v rodném jazyce, ale také skladbu, kterou se musela naučit přes noc. Cena tak tentokrát jede na Slovensko. Samozřejmě oveľa ťažšie bolo to, čo som sa musela naučiť cez noc, pretože treba sa naučiť texty, nejakú novú pesničku, ktorú možno poznám, ale nikdy som ju nespievala, čiže bolo to oveľa ťažšie. Zpěvačka z Prešova si získala úplně všechny, nejenže vyhrála mezi odbornou porotou, ale nejvíce hlasů dostala také od diváků a VIP poroty. Druhé a třetí místo patřilo tentokrát pánům. Stříbrnou příčku obsadil Michal Málik z Mostu a za ním se umístil Daniel Žižka z Prahy. Když jsem tady byl před 4 rokama, tak jsem skončil 50. z 53 v semifinále, takže pro mě už úspěch, že jsem vůbec postoupil do finále. Většinou si párkrát poslechnu písničku a samo mi to leze do hlavy a ta první mi právě moc nějak nešla, tak jsem byl nervózní, jak jsem to tam nějak zaimprovizoval, tak u toho byla velká nervozita, ale tu druhou jsem si užívala, bylo to super. Do letošního ročníku soutěže přišlo celkem 457 přihlášek a soutěžilo se nejen v kategorii 15 až 26 let, ale také v té dětské od 9 do 14 let. Tu ovládla Míša Mervartová, která se předvedla i ve velkém finále a sklidila ovace ve stoje. Já mám vždycky hrozný stres i za ty soutěžící, protože letos se na ně jako koukám víc, protože mi přišla tahle ta desítka víc nervóznější než třeba ty ročníky předešlý. Takže to s nima prožívám. No a jelikož je to pěvecká soutěž, zajímalo nás, kde si naši porotci nejraději v soukromí zaspívají. Když něco trénujeme, třeba do divadla nebo na nějaké koncerty, tak se stydíme, že, před sebou zpívat. Jeden před druhým se malinko stydíme, to je pravda, no. Ale když je to legrace, je to ze srandy a není to na vážno, tak zpíváme rádi. Já si nejraději zpívám v koupelně. Jo, protože tam to krásně zní. Zpívám krásně, jako opravdu nádhera, jenom když se koupám. Já už si moc nespívám. Někdy spíš je to taková jenom taková úleva, když prostě z některých jednání. Ale já si rád zaspívám třeba s přáteli, když třeba s kytarou, občas si i na ní zahraju, takže vzpomínám na svá mladá léta. Finále mezinárodní pěvecké soutěže pro začínající zpěváky Česko zpívá se v UFO uskutečnilo už po 8. a 13. ročník zamíří opět sem.